den, já jsem prasátko Jolanda. Tohle je můj braška a tohle je moje mamina Halina. A tohle je můj táta Cvalin. Prasátko Jolanda! Tancující důchodci. No čustý dědečko. Ahoj, dědo. No čau, vy malí čuňata. Hihihi. No tak já vám je tady třeba na 2 roky nechám, jo, a jdu teda chlastat dál, jo, čau. Ježíš, konečně ta mamka odjela. Odjela! Čus, prasata. Dětku, kde je ta babka stará? Umřela. No konečně umřela. Dělal jsem si srandu, ona je na půdě, tak Ježíš, a kde je ta půda? V tvým zadku nebo kde jaká? teď. Tam nahoře. Tak tam jde more, jo? Kra. Tady bydlí ta bába. To má dobrý příbytek. Jdem se podívat. Vítejte v mém močálově. Máme tady dvířka za 10 000 korun, tak se nezabijte. Vítejte v mém království. Slej! Takže máme tady moc barvínek, takže to musíme vyházet. My máme babiše. No toho taky, ale hlavně tady máš ty pivečky. Ty vyhazovat teda nebudeme, hodí se do hospod. No tam to jako chlapi pijou a... Ne, to chlapi vypijou aj 2 roky dozadu. No máš jich tady teda až moc, až je mi z toho špatně. No dobře, tak je teda nechám. Co to je za boxík? Určitě nějaký zbytečnosti. Ne, to jsou moje manikínské věcičky. Vyhodíme vás všechny, bude klid. No to teda ne, to tyhle malý šuňátka rozhodnou, co se vyhodí. Jako nejradši bych vyhodila všechno, ale nějak mě tahle moje ručička se... To jsou naše páty věcičky. No když jsme byli mladí, tak jsme takhle tancovali. To je naše nejlepší song. Popravdě to je první den, kdy ti aspoň trošku věří. OK, tak jdeme v plus. Protáčí, to jak měšťák si přestupek hned natáčí. Spod svého knírku z dálky se mračí, ten jeho pohled mě snad omráčí. Zbraň za opaskem spatřím, ale ne, doufám, že omylem se jí nedotkne. Ježíš, jak to, že mi neotvírají, jako... Haló! Protáčí, to jak měšťák si přestupek hned natáčí. Spod svého knírku z dálky se mračí, ten jeho pohled mě snad omráčí. Ježišmarja, to je úplně ta pitlovina, na co pořád tancovali. Ulala, tohle je teprve pecka. Tak to pustím teda. No tak to je nejlepší nahrávka. Tak to když pustíš, tak všichni umřou. Ten dědek má pravdu. Zaplutnou Halina. Halina, to je prostě porka. Jen s Halinou. To je prostě porka. Halina, to je prostě porka. Halina, to je prostě porka. Cože? Na drát. To je prostě porka. Halina, to je prostě porka. Zaplutnou Halina. Je to lepší než před těma 2 miliardama let. Neže já. No tak to si vezmu domů, to vám jako čorno a nikdy vám to nevrátím a budu tancovat na Halina. Halina, to je prostě porka. Halina, to je prostě porka. Halina, to je prostě porka. Halina, to je
Ugh.